Pěkný den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala ve studiu naštěstí už po druhé Terezu Hrabě. Terezko, ahoj, buď u nás vítána. Děkuji. My spolu budeme volně pokračovat po našem prvním díle Čechy, země Grálu. Já se moc těším, protože tvé vhledy a tvé zkušenosti z historií České republiky, v úzovkách historií České republiky, víš, jak to myslíme, jsou neskutečně inspirativní. A dneska se pustíme asi do prvopočátku. Zkusíme se zanořit hodně hluboko. Ano. Kam až já dosáhnu. Ano. Není to úplně nejhlouběji, protože tady ta historie fakt sahá hodně hluboko. Statisíce let nazpátek. Konce se říká, že už jsme pátý věk slunce. Že už čtyři civilizace před náma byly spáchnutý. Takže je to složitější, ale ponoříme se někam, kde to pro nás ještě může být zajímavý a relevantní a vzít si z toho něco pro dnešní dobu zajímavého. Tak, aby jsme našli ty kořeny svoje. Ano. Aby jsme i nějakou, jako řekla, já myslím, že máme být na co hrdí. Protože zrovna v Čechách ta historie chodila přímo. Nebyli jsme vůbec okrajová část. Aha. A to už od pradávna, od pravěku. My jsme se v zákulisí sem nakousla. Jsme že ve středu Evropy, myslíš? Jsme ve středu, to... ano, ano, my jsme a zároveň prostě to bylo to zajímavé, že ty tlupy, když už tak procházely jako tady a mnohokrát jsme byli středobodem Evropy jakoby ve smyslu, že tady bylo něco, co nikde jinde v Evropě nebylo. A to je to fraktální pole. Ta síla, ta energie specifická? Ten grál? To už bych teď byla jako na úrovni domněnek, abych si musela vidět jako do té mysli lovců mamutů a zeptat se jich, proč si teda vybrali ty Čechy z celé Evropy. A co si myslíš ty, proč to tak bylo? To centrum právě tady. Jak to máš načtený ty? Já jsem jenom viděla, že vlastně všude, když jsem se jako zeptala, jakou roli právě hráli, že oni byli velkým světlem ve své době. Jak vypadala celkově ta Evropa. Já jsem se tak jako ze zvrchu na to podívala a právě jsem viděla, že nikde nic. A tady na té pálavě v podstatě pár desítek lidí, který ale byli nesmírně duchovně vyspělí. No, a bylo to pro mě velký překvapení. A stejně tak jsme ale byli středobodem, i když se budeme pak bavit o lovcích a sběračích. To málo kdo ví, že prostě lovci a sběrači největší tlupa v celé Evropě v té době, zhruba nějakých 8 tisíc před naším letopočtem až 7, tak byly právě v Čechách, v Kokořínsku. Hmm. No, ale i tak jich bylo asi jen 300. Když se to zkusilo vypočítat, kolik si jich tam tak mohlo uživit, tak 300 lidí. A na celou Evropu asi zhruba 100 tisíc. Takhle vylidněná Evropa po skončení doby ledový byla. No, takže právě v Čechách. No, jako je to velmi zajímavé, že když pak to člověk takhle zjišťuje, jak jsme s tím středovodem opravdu byli. Tak v jaké době zhruba začneme? No, já když jsem tak nad tím přemýšlela, jak to uchopit, tak mě napadlo, že bychom mohli právě navázat tam, kde jsme minule skončili, kde jsme si povídali o tom, že nám končí neandrtálci a Bůh má záměr tady to trošku pozvednout na vyšší úroveň vědomí a dochází k nějakému velkému záblesku. A já vidím přijít ty plejáďany tam někde do oblasti Blízkého východu. A co jsem už minule nestihla říct, je to, že vlastně plejáďané tady se pokusili stáhnout to vyšší vědomí svoje a vlastně začali upravovat genom a vyvíjet jako kdyby nový typ člověka. Jo, asi to určitě trvalo v nějakým čase, v další dobu, ale v podstatě nás tvořili k obrazu svému. Tak, aby jsme byli vlastně vysoký duchovní bytosti. Takhle nás nastavili. Jo? A aby jsme v sobě měli takový ten nejvyšší možný potenciál, že když se budeme vyvíjet dobře, tak v podstatě dorosteme krásně tím vývojem zase až jako k ním. V podstatě jsme jejich děti, dá se říct.
Plejáďané nebyly ale jediný těch intervencí zvenčí. Když jsem se o tom bavila s jiným kamarádem, tak říká, no těch bylo, to si ani neumíš představit. Jako tady to byla jako a přestupní stanice pro strašně moc civilizací. Přesně. Já co vím ještě určitě, co se týká Čech, protože v rámci celého světa je to daleko složitější, já do toho se nechci pouštět. Ale když zůstáváme u nás v Čechách a na Moravě, tak vlastně nás se týkají ještě přílet Sýrianů, bytostí ze Sýria. A tam právě se teď můžeme přesunout, protože zhruba v době před 29 tisíci lety se nám tady objevuje, možná ještě dřív, se nám tady objevuje právě ta skupina lovců a mamutů, u kterých vědci absolutně nechápou, jak je to možné, že to mají být tamhle někde nějací primitivní lidé z pazorky v jeskyních. A místo toho tady z ničeho nic nachází jako vysoký, zdravý, nesmírně inteligentní lidi, který už staví obydlí, který dokážou vyvíjet nesmírně účinný zbraně. Dneska jsem tam dokonce vyhledala, že dokázali nějak chemicky narovnat mamutí kel a vyrobit z něj velkou zbraň. Prostě nesmírně inteligentní, živili se rybolovem, vyráběli si textilní oděvy, vyšívali je prostě po tisících korálky, dělali si složitý účesy. A tohle tady najednou se takhle jako vynoří v podstatě v té nejstarší možné době. A mě lovci mamutů zajímali jakožto čtenářku Edvarda Štocha, takový ty romantický představy a tak. Takže když jsem jela na Pálavu, tak jsem si na ní vylezla a schválně si nějaký obrazy přijdou k ním. To byl první rok, kdy ještě já jsem ještě jsem to neuměla tak dobře načítat, jo. Takže vždycky to bylo tak, jako přijde něco, nepřijde, tak jdu dál. Jo, prostě na první dobrou. Ale bylo zajímavé, že jsem chodila po té Pálavě, přišel jako obraz těch stanů, jako na kterých byla poskládaná kůže, tak to jsem viděla a pak vlastně jsem cítila pořád jako kamkoliv jsem vešla, jak furt jako spojení na Boha a říkala jsem si, to je neuvěřitelný. Tady je celá Pálava, teď ono je to docela velký a tady je na každém místě spojení na Boha. A moc jsem to nedokázala jsem si to jako vysvětlit. Ještě tehdejší jako kamarád říkal, no musíš do té kaple svatého Antonínka, tam je spojení na Boha, tam to ucítíš. Tak jsem tam schválně šla, ale když jsem udělala metr na jiné místo, tak byl furt stejný. Já jsem si říkala, tyjo, tak vlastně nevím. Nechala jsem to spát. O rok později jsem jela staticema. Málo kdo ví, že ve Stadicích žili taky lovci mamutů na území Čech. Až později se tam přesunuli. A další tlupa. A tehdy upřímně stadice máme v myslích kvůli Přemyslovi Oráčovi. Mm-hmm. Ale já jsem tehdy v existenci Přemysla Oráče, já jsem tehdy vůbec nevěřila, protože jsem už koušela najít Libuši, tehdy jsem ji nemohla najít, takže jsem si říkala, ne, to celý vymyšlený, bylo to jinak, jsou to starý pověsti keltský a všechno prostě je špatně. No a tak když jsem jela těma stadicema, jak jsem říkala, no ale kvůli těm lovcům mamutů se tam zastavím. No a teď jsem tam procházela zase po tom vysokánském kopci, odkud sklížili na ty mamuty dolů. A zase jako přicházely obrazy člověka, který, jakýho mladýho muže, takhle tam stál s rukama nahoru zepjatýma a byl zase jako spojený s Bohem. Takový jako obraz zdravýho, hrozně jako, bych to řekla, energeticky průtočnýho. A prostě jakoby už světelná bytost, dá se říct, i v něčem. A zároveň pořád člověk. A zase jsem si říkala, tak to jsem blázen. To prostě, bylo tam moc mravenců, blbě se načítal, utekla jsem odsaď. Seběhla jsem dolů z kopce a najednou jsem vstoupla do energie Přemysla Oráče. A říkala jsem si, aha, tak dobře, tak možná je to všechno ještě daleko složitější. Takže takhle já jsem se dostala k Přemyslovi Oráčovi, což je, to jsme ale úplně jinde v čase. A ten malá odbočka. No a to už mi pak nedalo a říkala jsem si, já musím na Pálavu znova, takže uběhl další nějaký čas a to už jsem cítila, že ty duchovní schopnosti se nějak rozvinuly, že už se dokážu ponořit a dokážu se lépe zeptat.
A dokonce vesmír se ke mně poslal jednoho kamaráda, který má zase jiné schopnosti, jiný druhy darů a dobře se nám to násobí. A zesulujeme si to. Takže já dobře chytám, co načítá on, a on zase to přechytá, to, co já, a můžeme to doplnit ještě o další vhledy. A no a to už jsme chodili po Pálavě a v podstatě jako na každém místě se jako otvírali portály a neskutečné věci. A velmi jasně se ukázalo, že v podstatě lovci mamutů byly bytosti zřejmě potomci právě těch bytostí ze Sýria, protože oni měli neskutečné spojení na právě hvězdu Sirius. Pro mě úplně jako mimo. V Čechách tady máme skoro 30 000 před naším letopočtem normální lidi, kteří ale mají nesmírně intenzivní spojení na Sirius. A dokonce máme do dneška na Pálavě uchovaný dva kamenné kruhy. Oni si stavili, ale nejsou to menhry. My si představíme menhry jako vysoký kámen. Ale oni použili tak asi zhruba takovýhle kameny a z těch si tam vystavili dva kamenné kruhy. A do těch, když člověk jako vejde, to je takový fičák. To je obrovská síla, kterým to člověka začne jako uzemňovat, zvnitřňovat, a jim to sloužilo k tomu právě, aby nestráceli ty své vysoké vibrace. To je takový jako ledička, bych řekla. No. Takže a to tam pořád do dneška máme, tak vždycky říkám, jestli mi nevěříte, tak tam můžete jít. Do toho, dokonce ten jeden kruh, ten moc prozrazovat nechci, ten je potřeba chránit zatím a ani není moc dobře přístupný, ale druhý kruh je vlastně přímo, když se vchází do prostředí Pálavy a tam můžou lidi vejít a tam si to můžou jako naladit na ty energie lovců mamutu a na tyhle ty bytosti. Já jsem se pak dál ptala, jaký vlastně byli, a viděla jsem, jak nic nepotřebovali. To je zase takový pocit, jak když člověk je v těch vysokých vibracích, tak vlastně ztrácí pocit nedostatku a chtění. To tam najednou není. Tam je najednou jako, že všechno je dostupné, měli spoustu jídla. To je zajímavé, že i tohle se podařilo jako oficiální vědou potvrdit, že se našly ty kosterní pozůstatky a zjistili, že vlastně vůbec netrpěli hladem. Což je takový paradox, když si pak budeme povídat o lovcích a sběračích, který naopak na hlad umírali ve velkém. Takže tam vůbec. Viděla jsem, jakým způsobem lovili, jak to pro ně bylo vlastně jednoduché. Jak se mluví o nějakých primitivních způsobech lovu. A ve skutečnosti oni jen odlákali nějaký prostě slabší kus mládě a prostě hodili ho štěp. No, ale samozřejmě, že v tom byla potřeba nějaká velká zdatnost, ale oni byli zdraví, byli silní, byli vysoký, někteří měli 180 cm. V podstatě se od nás v ničem nelišili. Akorát bych řekla, že měli lepší myšlení, jasnější a byli zdravější. No a právě měli teda to spojení nahoru. Pro ně to ale nebylo jako spojení na Boha. Tam já jsem to četla, jako, že vlastně to vnímají prostě jako kosmickou energii. Kdyby věděli, že jsou součástí vesmíru, a zase to jim ale někdo musel, jo, musel to někdo naučit, někdo jim to musel říct, někdo jim to musel zprůchodnit. Proto si právě myslím, že nějak prostě k tomu spojení přes tu hvězdu Sirius muselo tehdy v té pradávné době dojít. A pak já jsem se ještě na konci ptala, co se s nima vlastně stalo. A protože nám tak jako z ničeho nic mizí. No a viděla jsem, jak někdy zase z oblasti toho Blízkého východu, cítila jsem, tak jako nejvíc mi to šlo k Turecku, se blíží taková jako obrovská tlupa jako v černé energii. Opravdu velký zlo. Velký zlo. A kamarád říkal, no to je úplně ale technika spálený země. Prostě to jsou fakt jako lidi, kteří v podstatě nemilosrdně zmasakrou úplně všechno a všechno zničí. Jim o nic jiného nejde. No a prostě tam najednou jsem viděla, jak oni byli jako velkým světlem. A právě v rámci i Evropy, jo, možná i v rámci celého světa v té dané době. A to vyburcovalo velkou tmu. Tam někde prostě na východě, a ta je přijela s krounou a podařilo se jí to teda dokonale.
pár jedinců jsem viděla, jak jako utíká, ale v podstatě buď je dohonili, anebo neměli šanci stejně jako moc přežít jako osamělé. Takže ty stejně umřeli. A já jsem jenom viděla, že to je vlastně jako kdyby vyznavači kultu smrti. A je to pro mě to jako neuvěřitelné, že 40 tisíc nebo 30 tisíc před naším letopočtem máme někde na východě jako velký zlo. A lidi, kteří vlastně vyznávají kult smrti a jediný, pro co žijou, je pro zabíjení. Zase pro mě je to těžké tyhle věci pochopit, ale je pravda, že když pak koukám doma na ty dokumenty a třeba pokud si vzpomenete na Göbekli Tepe, tam jsme někde nějakých v Turecku oblast, za tím oficiálně 10 tisíc, jo, nebo oni to postupně jako prodlužují, ale teď jsme někde tam zhruba. Tak jsou tam i v okolí další chrámy, to se třeba úplně oficiálně, Göbekli Tepe je známý, Tepe je známý, ale jsou tam i další chrámy, které už tak médii nebyly prohnaný. A tam i sami ty věci a archeologové, co je zkoumají, říkají, tady z toho je cítit, ale hrozná úzkost. Tady ty kádě, prostřed těch chrámů zřejmě byly plný krve. A tam je to jako temný. Ono i to Göbekli Tepe, nechci říct, že je přímo jako temný, to nemůžu říct, já jsem ho nenačítala, ale rozhodně to je jako takový taky ambivalentní. Takže to máme lovce mamutu, tak nádherný vyspělý bytosti, v podstatě můžu z fleku říct, že byli dál, než jsme my teď. A pak dochází k obrovskému úpadku a život se nám v Čechách oficiálně potvrzený a já teda jsem zatím taky ještě na nic jiného nenašla, co se týká lidí, lidské civilizace, tak se nám vynořuje až právě nějakých těch 9 tisíc před naším letopočtem po potopě světa, kdy se nám tady objevují právě ty tlupy těch lovců a sběračů. A to bylo hezký, to pan Cílek říkal, že mě ukáže nějaký místa, jeho to zajímalo, jak je budu vnímat. Tak mě vzal na šídelník, který normálně se na mapě nenajde, v Kokořínsku. Tož je taková jako oblast skal, který ty převisy vytváří až jak kdyby takový jako podloubí na náměstí, takový jako do podkovy. Hezký místo, pěkně schovaný. A tam prostě se našly po nich pozůstatky, nějaký zase jenom jako kostěný jehly a právě to jsou právě ty šídla pro to šídelník a z nějaký hroty šipek a tak. A ty ohně, zbytky ohňů. No a tak jsem si tam tak jako čapla a mě to hrozně mrzelo, že musím pana Cílka zklamat. On si tak jako představoval ty indiány český, prostě jak v Americe, prostě lovci a sběrači, to jsou přece jak indiáni. No a místo toho si mě ukázali takový jako chlápci. Ty jo, jak to říct slušně, jo? Asi nešlo ani o to, že by nebyli chytrý. Spíš z toho šel celkový dojem obrovský jako prázdnoty života. Věčního právě strádání, nedostatku, obrovský tvrdosti a necitelnosti. Bylo vidět, že když někdo zemře, to jsem se taky ptala, když někdo zemře, tak ho nechají na zemi ležet. Vztahy v podstatě žádný nefungovaly, láska tam nefungovala. A bylo to jenom o přežití. Jít teda odpoledne něco ulovit a večer teda sedět a civět do toho ohně. Když to fakt řeknu takhle, ale ono to tak prostě bylo. Byla tam taková obrovská jako jednoduchost, primitivnost, omezenost, duchovnost. Vůbec žádná. Vůbec. Nula. A zase podle toho, co pak říkal pan Cílek, tak co se podařilo najít, asi jen 4 zuby na celém území. V podstatě ani nenašli celý kostry právě, protože já si nechali fakt takhle ležet a zvěř to prostě roznosila. A našli se jen 4 zuby po nich a právě podle nich se zjistilo, že opravdu trpěli jako velkým strádáním po celý život. Tak je to zajímavý paradox, že tam jako překypovalo hojností všechno a tady je najednou tak obrovský úpadek a tvrdost. Bylo to dáno klimatickými podmínkami, to znamená, že třeba bylo daleko větší chlad, jako větší chlad? A určitě se to, ono je právě na tomto těžký, že se bavíme, každá ta etapa trvala několik tisíc let. Mm.
Takže během té doby, když se budeme bavit u lovců mamutů, tak určitě mohlo být mírnější klima a zároveň určitě mohlo být chvíli i drsnější. A stejně tak u těch lovců sběračů, ale zrovna u těch lovců sběračů až se říká, že právě ta doba ledová ustoupila, takže tady už začínalo být konečně lépe. Ale i tak dělali se výzkumy oficiálně, jak snadné je se uživit prostě jejich způsobem života někde v Kokořínsku. No a právě zjistili, že vlastně vůbec, ale jako vůbec. Že prostě nějaký jako sběr lískových oříšků, ale zase ta skladba tehdy toho lesa jako nebyla až taková, jasně nějaký lov zvěře, ale zase taky ne, asi se pořád trefíte. Prostě ukázalo se, že vlastně to vůbec není tak jednoduchý jejich způsobem, tak jak tedy žili. Bylo pro mě i zajímavé zjištění, že vlastně nepotřebovali vůbec stavět domy, že fakt se drželi pod těmi převisy a takhle si jako naskládali na ně klacky, aby jim tam netáhlo, když tak nějaký jehličí v zimě, uměř si udělali oheň a takhle to k životu jako stačilo. Tak to máme lovce a sběrače a pak najednou přichází právě z východu první zemědělci. A zase dochází k nějakému obrovskému obratu o 180 stupňů. Protože to jsou lidi, v podstatě můžeme říct, že už přichází oblasti nějaký jako Mezopotámie, kde už mezi tím došlo k nějakému vzepětí. A to jsou lidi, už jen jsem cítila, že už mají spojení na Velkou matku. To ale měli i ty lovci mamutů, proto ta Věstonická Venuše. To je vlastně vymodelovaná Velká matka. A kamarád říkal, že tam cítil, že vlastně ty lovci mamutů už vlastně spadali jako pod matriarchát. Jo? Tady v tom neolitu se nám to malinko, už to není takový, jako, jak bych to řekla, idylická společnost. Jo? Já jsem viděla, že ti muži už trochu to srdce zavřený mají. A že spíš ty ženy jsou nositelky té duchovnosti, že oni už se modlí k té bohyni nebo k Bohu. Vlastně viděla jsem konkrétní případ, kdy mi ukázal zase pan Cílek, jak tam našel, myslím, jeho žák pod jedním převisem keramickou nádobu, na který byl zobrazený právě ten člověk takhle s těma rukama zepnutýma k nebi. A já jsem se tak na ní prokmitla a viděla jsem ženu, která jí tam ukládá pod ten převis před těmi tisíci lety a pláče přitom a děkuje za záchranu syna. Tak to už je něco, co vlastně člověk tak jakoby zná i z těch pozdějších všech vrstev, kdy už nám tady začíná to, že vlastně je potřeba děkovat Bohu, je potřeba žádat Bohy, je potřeba je mít dobře nakloněný. A to už se nám pak bude linout i všema dalšíma civilizacema. A no, i tam vlastně velmi zajímavý jako způsob pohřbívání, že už se nám to rozděluje společnost, už tam byl nějaký náčelník, nechci říkat starešina, prostě někdo, kdo vedl ten kmen, byl uctívaný a po smrti mu vlastně vykopali hrobku do skály. Je to asi snad jediný případ v Čechách, kdy se to stalo, že vlastně, a to jsem zase načetla já, oficiální věda si s tím vůbec neví rady. Prostě se našel otvor do skály, velký asi tak jako pec, a ze zvrchu další otvor. Ale nehodí se to k žádnému uskladnění, v podstatě k ničemu, ani jako právě ta pec. Prostě neví, co se tam kdo vybudoval, že by takhle hloubil jako do skály takhle. A já, když jsem k tomu přišla, protože pan Cílek se o to hrozně zajímalo, jestli bych to taky nerozkryla, tak jsem se k tomu sedla. Šlo to teda těžko, ale nakonec se mi to třikrát potvrdilo i s přáteli, takže teď už to se nebojím říct nahlas. Tak vlastně jsem cítila, že tam právě toho mrtvého zašoupli a ten otvor nad ním byl proto, aby ta duše mohla odejít. A vlastně tyhle ty nálezy podobně máme pak celosvětově hodně v Rusku, že vlastně dělá takový i ty kamenný mohyly právě vždycky s tím otvorem, aby ta duše mohla odejít. Takže to je jakoby doklad té duchovnosti, která mě vždycky jako zajímá vlastně nejvíc. Ten obyčejný život se dost podobá
stejně jako tomu našemu třeba před 100 lety. Pěstovat, chovat zvířata, rodit děti a žít takový běžný život. To se moc nezapíše do té krajiny. Tohle se mě i jako hůř načítá, protože to po sobě vlastně stopy nezanechává. Ale co třeba zanechá stopu, je další místo, který mi pan Cílek ukázal, že objevil náhodou na vrchu skály, on v té oblasti se narodil, takže má dobře prochozeno, a že náhodou našel jako úplně na vršku schody, které ze spola nejsou vidět, a nahoře na té skále takový důlek. A tak mě tam vzal, tak jsem mě pomohl tam vylíst a jsem tam stoupla, to bylo úplně hned, to šlo krásně. A tam vlastně stál jejich šaman, ten neolitický. A bylo vidět, že sebou vzal nějaký kvašený nápoj. Přirovnal bych to asi k dnešnímu vínu, ale bylo to trošku něco jiného. A nalil to do toho důlku, jakoby oběť Bohu, se kterým se jde právě spojit. A zbytek vypil, asi aby se tím nějak jako povzbudil a rozvinul tu schopnost se jako spojit. A pak už jsem viděla, jak kdyby si tam jako s tím rozšířeným vědomí, jak kdyby si tam listoval jak ve stránkách pro tu informaci, kterou potřebuje zrovna získat. Což je velmi zajímavé, že jsou jako různý druhy napojení na Boha. Jo? Že je v tom rozdíl, že něco jiného, když je člověk jako svatý a má s ním přímý spojení, a něco jiného, když to jde opravdu přes nějaký takovýhle halucinogeny a zase to, ještě je to jinak. No a vlastně tohodle šamana já jsem pak viděla v takových jako třásních po celém těle, nějaký cingrlátka kolem kotníků, kolem rukou, takovej divný zjev, v podstatě já bych se ho asi bála, kdybych ho potkala. Ani nepůsobil moc jako dobře. Fakt byl jako taková divná osůbka. A taky jsem cítila, že v podstatě dokáže stejně jako vyléčit, tak dokáže i uhranout. Jo? Dokáže, když byl někdo naštvan, dokáže se pomstit. Ale právě díky tomu spojení na toho ducha, velkého ducha, jak mu tenkrát říkal, tak zároveň se dokázal i zeptat, jakou třeba použít správnou bylinu, aby toho daného člověka vyléčil. No, takže to byly pro mě jako objev neolitických zemědělců. Ti byli teda z té Mezopotámie? No, přišli prostě z oblasti Blízkého východu. Mm-hmm. Oficiálně se to aspoň tvrdí a já bych to tak zhruba taky viděla. Mm-hmm. Ono hodně k nám vlastně to vždycky proudilo z toho východu. No. A jak se stalo, že vlastně potom skončila ta doba? Nebo ona neskončila? Já myslím, že jsme v ní doteď. Skutečnosti. My jsme pořád jako zemědělci, první zemědělci takový. A takže máme, oni tady zůstali, tak přicházeli další kmeny? Ano, máme všechny jejich civilizační nemoce. To vlastně začalo až díky nim. Mm-hmm. No, to jsem málo kdo ví. Já jsem tomu pak právě ležela, protože mě to zajímalo. A že vlastně jako třeba tuberkulóza, že jo, tak to je od chovu kráv, nebo prostě to s tím propojené, jak se začaly chovat domácí zvířata, tak už tam docházelo k nějakým prostě výměnám, že jo, bakterií a všeho možného. A dál vlastně to, že jíme obilí, já jsem vždycky myslela, že se kazí zuby z cukru. A dočetla jsem se, že ne. Že vlastně zuby se začaly kazit až díky tomu, že se vlastně začalo jíst bílý obilí, no bílý pečí. Velmi, velmi zajímavé, no. A celkově tak i tenkrát cukry vůbec neměli, že jo? To byl maximálně v ovoci. Jasně, no, byl nebo přirozený, byl med, ale právě tady tak kazilo zubu. A celkově fakty jako už začínají být trošku víc nemocný, než byly právě, no, když lovce a sběrače opominem, ty opravdu umírali hrozně brzo, ale třeba ty lovci mamutu, ty vůbec. No. Takže jo, je to takový zajímavý, jak vlastně nám to jako padá, trošku se nám to teď vykývlo nahoru, no, ale teď nám to právě zase spadne. Oni tady zůstali, ale začaly přicházet další skupiny. Mm-hmm. A to už se dostáváme, jo, tak ještě ne, to se ještě nedostáváme k době bronzový. Mezitím nám totiž tady přichází doba eneolitu a to je doba, kterou jsem strašně ráda, že jsem mohla načítat, protože s tou si vědci a historici vůbec neví rady. Jo?
Protože zase se to úplně vymyká všemu, co by tak jako předpokládali. Prostě najednou se na území Čech a na území celé Evropy začínají objevovat velký rondely. Mm-hmm. Nevím, jestli víš, co to je. Rondely jsou takový jako kruhový, obrovský, můžeme to přirovnat jako k fotbalovému hřišti, který je obehnaný palisádou. Mm-hmm. Spotřebuje se na to obrovské množství stromů, v podstatě padne úplně celý komplet les. A teď ještě je zajímavý, že to ještě jako kolem toho udělali příkopy a někdy i třeba 2 až 3 příkopy a dokonce i třeba 2 palisádové hradby za sebou a přitom uvnitř vůbec nic nebylo. Jak to víme? No, že se tam nic nenašlo. Nic se tam nenašlo. Našly se ty příkopy, našly se ty dílky po těch, ale ve mně se maximálně třeba metrová díra, jakože malá třeba svatyňka, jo, nebo něco. A teď jsou takové jako různé teorie, že jo, že to mohlo být shromaždiště armády, nebo že se tam, to byla velká ohrada pro dobytek, jo, anebo právě jako duchovní prostor. Mm-hmm. Jo. Ale vlastně se fakt neví. A mě to vždycky jako fascinovalo a pak právě přišel jednou takový impuls, tak už to pojď rozkrýt, Terezo. Už je čas. Takže jsem to vlastně vzala v rámci jedné cesty, vyhledala jsem si, zase pan Cílek mi tehdy pomohl, taky ho to zajímalo, tak jsem si vyhledala s jeho pomocí ty rondely tady, které máme prostě kolem Prahy, které se mi dobře cestou mapovaly. Jsou obzvláště kolem Prahy? V rámci. Mm-hmm. Jsou na Moravě takový 3 obrovitánský, no neberte mě vážně, nevím, kolik vlastně přesný počet, ale 3 velký tam jsou rozhodně a stejně tak další velikánský jsou kolem Kolína, mm-hmm, a pak právě kolem Prahy. A já jsem teda navštívila jeden největší, ten byl ve Klech, umělníka. Tam je dneska úplně rozoraný pole, mm-hmm, a já jsem cítila, že to teda bylo obrovitánský, opravdu jako možná 2 fotbalové hřiště vedle sebe. Ale vlastně, a cítila jsem jako, že jo, bylo to posvátné místo, ale vlastně nic víc k tomu už nešlo. A já úplně tak jako zklamaná, že jako nic nenačnu tak obrovským, vlastně největším rondelu u Prahy. No a zjistila jsem, že to hodně asi dělají ty traktory, jak se tam prostě tisíce let, protože tam je to všude rovina, takže tam se tisíce let pěstuje a jak se prostě ty energie rozrušují. Jela jsem na další, ten byl, no dneska ho protíná, zase nedaleko Prahy, dneska ho protíná dálnice a Makové pole, no nevím, nedám to přesně už. A ten byl zase čtvercový, tak mě zajímalo, proč byl najednou z ničeho nic čtvercový rondel. To je takový protimluv v podstatě. A zase bylo zajímavý, jako vylíz na okraj té dálnice na vrch, na to pole. A já jsem si říkala tak v duchu, jak se stalo, že moje mapování posvátných míst se zvrhlo něco, že tady stojím vedle dálnice a načítám, načítám nějaký rondel prostě v bahně. Který vlastně vedle dálnice. Kruhovej, že jo? Jo, to takový, jako jsem si říkala, to je jako velmi zvláštní, ale... Ale jo, bývalo to zase, bývalo to posvátní místo, nicméně tam jenom přicházeli lidi, tak jako osamělé, něco do té svatyňky uprostřed právě položili, nějaký ty misce keramický, pomodlili se teda za to, co chtěli a zase odešli. Ale to nevysvětluje vznik těch obrovských, jo, fotbalových hřišť, to prostě, to nebylo všechno. A... Jela jsem pak ještě na jeden úplně nejmenší, ten byl v Želízech, zase rozoraný pole, takže zase jsem jenom viděla taková jako malá svatyňka pro nějakou místní oblast. Zase jenom přišli, pomodlili se a nic víc načíst nechtělo se. A už jsem si říkala, ty brďo, tak jediný poslední pokus, zkusím dojet na Vinor, protože tady v Praze ve Vinoři se podařilo odhalit v podstatě úplně na okraji pole, takže ještě na místě, který nikdy jako oraný nebylo a teprve teď je nově zastavěný. Takže se dá říct, že to bylo takový jako křoviskou, jako dlouhou dobu. A tam se teď nově podařilo odhalit úplně jako pod vrstvou té zeminy, ty základy toho, těch příkopů a těch jám a všechno ten krásně to odhalil a člověk najednou vidí, jak to vypadalo, jak to bylo velký a
A je to vlastně najednou jste přímo v tom, není to zabahněný pole, jste přímo v tom odkrytým rondelu. A tam jsem si stoupla a tam to bylo konečně, jak když člověka fakt dají do zásuvky a už to jelo. V podstatě nejdřív, co začalo přicházet, tak byl pohyb. Takový z nohy na nohu. Pak do toho jako přicházeli jako píseň, primitivní píseň. Jako heja, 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 heja. Prostě a zase každý mohl, jak chtěl, mohl si jako různě do toho intonovat, ale pořád se držela tato linka. A šlo v podstatě o to jít jako takhle postupně, fakt jen tím kolíbavým z nohy na nohu, se posouvat tím kruhem a vlastně se tančilo takhle do toho kruhu. A jak byl ten... ta píseň, jak byla takhle jednolitá, tak v podstatě člověk dosahoval až jako extáze. Protože to trvalo mnoho hodin v kuse. A co jsem zjistila ještě potom, když jsem se koukala na fotky z té doby, tak se nám dochovaly zvoncovitý poháry. Zase historici dodneška neví, proč zrovna zvoncovitý poháry, takový jako nic, na nic moc dobrýho to není. Ale právě v těch rondelech se našly po tisícovkách rozbitý. No a já, když jsem se na něj koukla, tak mi úplně začal hořet zátylek a věděla jsem, že to je prostě nějaký zase, nějaký halucinogen, něco takového, co člověka uvede do té extáze. A ten tanec to ještě podpořil. A takhle oni tam tančili a postupně, to bylo hrozně hezký, že já jsem vlastně byla jejich součástí, takže já jsem je tam všechny kolem sebe viděla. Nás, jako, já bych je fakt přirovnala k partě hippíků. Prostě dlouhovlasí, korálky, mladí lidi kolem 30, bylo nás tam tak 40. A byla to jako hrozně příjemná společenská událost, že prostě tady nějaký den a roce jsme se sešli a jdeme si společně zatančit a hlavně se jdeme spojit na Boha. A opravdu všem jsem cítila, jak se to společně, jako ta energie v tom kruhu vlastně násobí a díky tomu se oni napojují na Boha. Takže pro ně jako vrchol společenské události bylo jít se spojit s Bohem takhle prostřednictvím tance v těch rondelech. Taky jsem pochopila díky tomu, proč bylo potřeba tam dávat ty palisády, protože ta energie se musela uvnitř toho kruhu kumulovat, aby mohli vystoupat tak vysoko. A neklesalo jim to. Nešli do únavy, prostě vydrželi fakt až do rána, protože energie se koncentrovala. A i ty příkopy vlastně to... odřízli pod tou palisádou i ze spoda. Takže nám neunikala ani pod tím. Teresko, a my vlastně se stále bavíme o České republice, čili Čechy, Morava, Slezsko. Bylo to tak i v ostatní Evropě? Ano, tady nám vlastně docházíme k tomu, že díky leteckému snímkování se nám najednou, a lidarům, se nám najednou daří jako zjišťovat, kde všude ty rondely jsou, což předtím jako ze země viditelný nebyly. Tím, že vlastně fakt tam nic nestálo, byl to jenom kruh, tak teď se nám to podaří takhle, daří z výšky jako zmapovat a nacházíme prostě desítky, desítky, desítky po celé Evropě těch rondelů. A v podstatě můžeme říct, že se v celé této jedné energetické vrstvě toho eneolitu zhruba 1000-2000 let nám prostě dochází jako k tomuhle jako velkému fenoménu, kdy lidi prostě takhle prožívají svoje duchovnost a mají spojení s Bohem. Já jsem viděla zase, že jsou jako vlastně zdravější než my a spokojenější než my. A taková jako vlastně z toho šla moc, moc hezká energie. Já bych vlastně k ním šla hned zpátky si to tančit. Mě tam bylo dobře. Jo. No, ale to smutnější je, že vlastně zase tam přichází nějaká intervence prostě zvenčí. Nedá se říct úplně, jako mluvit asi o zániku, protože víme, že třeba ve Velimi, tady Čechá, ona u Prahy, tam vlastně ještě pořád jakoby ten rondel, zase já nejsem úplně historik, já můžu mluvit jenom o tom, co se ke mně tak různě dostalo a určitě nejsem přesná v těchto těch věcech. Ale vím, že tam prostě ještě rondel byl využívaný v době bronzový, ale najednou se nám zvrhává prostě v zabíjení obětí jako bohům, ale po stovkách. A
tomhle třeba já mám obrovský problém s dobou bronzovou, kdy já jsem opravdu poctivě přejížděla hradiště za hradištěm všech těch možných kultur a pokoušela jsem se načíst něco jako hezkýho o duchovnosti doby bronzové. A buď se mnou ta krajina vůbec jako odmítala mluvit, že na to nechce jako vzpomínat. Nebo se tam prostě nic jako nezachovalo ve smyslu, abych já to mohla zachytit ve smyslu vysokých vibrací, že to vůbec nebyly posvátné místa. A já jsem si pořád jsem říkala, ale já to musím nějaký najít místo, nějaký. Jenom jsem nenašla jejich svatyně nebo něco, tak jsem fakt opravdu asi s nikým jiným jsem si nedala tolik práce jako s načtením doby bronzový, abych našla něco hezkého, pozitivního. A protože jsem zároveň věděla, že byly lidožraví, doba knovíská byla lidožravá. Takže, ale já se snažím ty věci podávat pokud možno jako ve vší té šíři rozmanitosti, protože svět není černobílej. No a vlastně jsem takhle přijela na Bořeň, což je nádherná sopka v českém Středohoří. Mm-hmm. A ta vypadá jak z pravěku z dálky, to se člověk přijde úplně z jiného světa. A co teprve, když na ní stoupá, to je úplně jiný svět, to je taková nádhera. Já jsem z toho byla tak hotová, jak každý vyprávět, ať jeden na Bořeň, protože to je návrat do pravěku. A je v ní taková jako tvrdost, ale zároveň ta jako i ryzost. Jo, ale je to hezký, nemusí být všechno přece jako výlý chaloupka. Je to hezký, každý místo má nějakou krásu trošku jinou, ale pořád je to jako krása, protože pořád je to příroda. Jo, příroda netvoří nic ošklivýho. A no, teď jsem tak stoupila nahoru, tam jsem cítila jako velkou matku, tak jsem si říkala, aha, no tak konečně, to je ono, tady asi v té době bronzový. Že jsem věděla, že to je z doby bronzový, tak tady asi uctívali velkou matku. No a pak přišla obrovská bouře. Já jsem tam parádně zmokla, ale byla jsem tak nadšená, že jsem tam takhle stála tím dřištěm. A pěkně jsem tak jako se šupajdila dolů a že tam prostě pod tou sopkou přespím v autě. No a zhruba asi ve 2 ráno takovej energetický útok, ale To bylo tak hrozný úplně najednou. Prostě těma vokýnkama taková černota a takhle mě jako vzala pod srdcem. A vlezla mi i do snu, ale v tom snu já jsem ji naštěstí jako lépe dokázala vidět. Takže už v tom snu já jsem si začala zpívat nějakou hezkou písničku, abych si uchránila svoje jako energie, abych nešla do té úzkosti, protože to je pak v háji. To pak na člověka dobře můžou. Takže jsem se snažila honem rychle jako ukotvit v tom svým světle, aby nemohli úplně se dostat až na to srdce. A už jsem se probudila a už jsem začala si stavět světelné ochrany kolem auta a už jsem je začala prostě postupně dostávat pryč. A až se mi teda podařilo rychle jako nastartovat a z toho místa odjet. Když jsi se vysvětlila? No, já jsem vlastně pak zpětně, když už jsem teda byla v bezpečí, tak jsem zjistila, že vlastně na ty Bořeni nahoře byli obětováni prostě lidé a jejich duše tam samozřejmě velmi častokrát uvízly, nejenom na Bořeni, na mnoha dalších místech, protože se mi nějak zadařilo vždycky, že jsem jela na posvátné místo, buď Keltů, Slovanů, to je jedno, a místo toho jsem zjistila, že to bylo obětiště. No, takže jsem vlastně tohleto pak absolvovala ještě jako mnohokrát, že člověk jako v dobrý víře najít posvátné místo, tak vlastně místo toho se tam našel nějaký hladový duchy a nějaký jako neusmířený duše a bylo potřeba je prostě odvíst. A pak už někde jsem jen z dálky čekala, ne, to místo má černou energii a už tam nejdu. Už tam nejdu, nestojí to za to. A nějaký zase obětní kámen prostě nebo něco. A, takže to byla taková, a tím jsem jako oficiálně řekla, tak a tím končím s hledáním něčeho dobrého na době bronzové, protože ve skutečnosti, když se na to podíváme pravdivě, tak naše oficiální historie mluví o tom, že vlastně máme obrovský rozmach těch kovů, obrovský rozmach řemesel, máme tady společnost, která se nám začne rozdělovat na různý ty kasty, že jo, podle
i podle majetku, podle toho, kdo má tu měď, kdo k ní má přístup, kdo má víc jako ty náhrdelník bronzový a tak. A máme tady už stavbu těch hradišť, ale to, co už se tak moc oficiálně neříká, že ty lidi vlastně pro tu měď začínají zabíjet sebe navzájem právě proto, aby k těm ložiskům dostali přístup. Začínají se vzájemně napadat ty hradiště, proto se musí stavět tak pevná hradiště. A právě z té doby máme první opevněná hradiště na našem území, protože si vlastně tak strašně závidějí a tak strašně chtějí kořistit. Dochází právě k té rozdělení společnosti, že tam, kde všichni si byli rovni a ještě tančili před tisícem let společně a napojovali se na bohy, tak vlastně najednou prostě já jsem někdo víc a ty jsi něco míň a ty nic nedostaneš. Protože já jsem někdo a ty ne. Jo? Takže to je něco, co do té doby tady nebylo. Najednou je rozdělená společnost. A právě nám dochází i k tomu lidožrouctví zřejmě, ale zase v rámci asi nějakých jako duchovních praktik, aby přišla energie tohohle člověka jako do mě. A vlastně, co jsem fakt navštívila ty obětiště, tak tam opravdu jako zabíjeli se po stovkách a můžu říct třeba i jako v průběhu času po tisících, což je jako naprosto neskutečná záležitost tady v Čechách. Že i když byly třeba předtím někde v historii, já vím, že jako v Německu se našli v době eneolitu nějakých pár jako lidožrových skupin, to tam bylo, ale byly to jako jednotky. A najednou se dostanete sem, na začátku, nebo ne začátek, ale prostě doba bronzová. A tady prostě máte stovky ohlodaných kostí. V podstatě jako je pro mě nepochopitelná, úplně šílená záležitost. A co jsem pak viděla vlastně i na Pálavě, protože doba bronzová prostě přešla i přes Pálavu, takže ten kamarád má na ty věci lepší spojení, tak mi to ukazoval, ale tady žila čarodějnice, ta zase dělala tyhle ty jako okultní praktiky. Takže už nám tam začíná i něco takového, jako kdyby práce s černou magií, jo, ohýbání si té reality, abych právě ten bronz našel, nebo abych se k němu nějak dostal. Už i ta duchovnost, když jsem viděla třeba ty lidi, jak stoupají, tuším, že to bylo na Milešovku v době bronzový. Milešovka je nádherný posvátné místo, brána do nebe, další. A oni tam lezli nahoru zakopat ty bronzové sekirky právě jako oběť bohům. Ale co na tom bylo zajímavé, že oni je vlastně jako dali, teda něco, co pro ně bylo nesmírně cenného, aby si ale tím koupili, když to fakt takhle řeknu, tu přízeň bohů nahoře. Já ti něco dám, ale ty mi za to něco taky dáš. Jo? Dochází nám k takovému prapodivnému kupčení, že tam, kde lidé chodili prosit a děkovat předtím, tak tady je to najednou jako něco za něco. No a přirozeně pak dochází k tomu, což nám dochází, ale pak i v době Keltů a Slovanů, že vlastně nebe moc přesně jako nespolupracuje dobře, nebe se jako odvrací a tak se začínají obracet oni dolů. Takže tam v téhleté době jsem zase na více místech, nacházím jako díry do podsvětí. Předtím to byl jen krásný koridor světelný, takový ten akupunkturní bod země, spojení nahoru a dolů, který vyvírá energie nádherná a v té době bronzoví právě přicházejí a tu energii ohýbají. A už právě z části udělají vchod do podsvětí a z části třeba někam odvedou prostě na svoje hradiště. Jo, už se nám začíná, v této době už se nám vlastně začíná jako i porušovat energie krajiny. Zároveň ale můžu zase, abych byla spravedlivá, určitě taky někde věděli, že tam ta linie prochází, takže tam třeba naopak na ní upozornili, byli si dobře vědomi. Takže určitě to nebylo jenom v negativním slova smyslu, ale je moc, moc pozitivní a o době bronzový jako nemůžu mluvit, aspoň ze svých zkušeností. A no, trošku doba temna. No jo, mm-hmm. Já bych to nazvala jako doba temna. Mm-hmm. A pak nám přichází Keltové k
říkal, to já si pamatuju úplně na začátku, před těmi 13 lety. Já jsem k ním, tehdy pro mě jako katolická víra bylo něco jako přežitýho. Možná do dneška trošku je. Ale rozhodně tak jako jsem hledala nějaký duchovno. K duchovnu já jsem měla vždycky blízko. A k přírodě taky, takže Keltové, to bylo jasný, prostě Keltové. Přišli mi tehdy hrozně starý a dneska mi přijdou hrozně mladá. Ve skutečnosti energetická vrstva, ale tehdy mi přišlo hrozně starý. A teď s těma ornamentama proplítaný a s těma stromama a studánkama a se vším. A prostě to mi přišlo, že ty to ještě uměli. Ty tam to duchovno bylo dobrý. No, a tak jsem začala jezdit po Keltech.